Ahoj GPT, vyhledej mi zajímavý developerský projekt v Českých Budějovicích. Ahoj, jeden atraktivní pro tebe mám. rezidencejirovcová.cz. OK, řekni mi, jaký tam nabízejí byty. Celkem 76 bytů s dispozicemi od startovacích 1KK, investičních 2KK až po rodinné 3KK, všechny s balkonem nebo terasou a velkými sklepy. To zní zajímavě. Jaký jsou hlavní výhody projektu Rezidence Jirovcova? Lokalita. Jen pár minut chůze od Jigy se zastávkou MHD před domem, možností zakoupení parkovacího stání v jednom ze dvou podlaží, komunitní zahradou a s koupelnami. Počkej, tak to mě rovnou ukaž webové stránky. www.rezidencejirovcová.cz. Prozatím byl spuštěn jen předprodej, takže teď máš jedinečnou možnost si vybrat byt mezi prvními. Jdi na www.rezidencejirovcova.cz a tam vyplň kontaktní formulář a ozve se ti makléř. Super, díky moc, mám hotovo, těším se na info. Spuštění veřejné inzerce totiž začíná až v polovině ledna 2026.